Zdravím lidi, tady Lukáš a v dnešním videu si koukneme na balíček, už je rozbalený. Pardon, bude to trochu problém, protože já to tady musím se zlepšit, tak trochu chvilku počkejte, to bude úplně sekunda. Pojďme na to. Máme tu kód, kdo hraje Pokémony. Takže uděláme triček. 4. Takže máme tady bleskavou energitku, Bagon, Torchic, Baltoj, Lantur, to nebudu číst. To neznáte Pokémon. A poslední, držte mi palce. Určitě, co tam? Už tam? Legendárka, určitě. Všechny Pokémony mám, ale tohle taky, ale mám aspoň na výměnu. Mám druhou. Konečně. Pardon, trochu to zasvítí. Strašně dobrý. Já už ho mám, určitě jste se koukli, jak natáčím můj obal Pokémonů. A já myslím, že už by to bylo vše. Už se těším, jak se setkáme s kufříkem. Strašně moc se těším, je tam 5 balíčků nebo kolik. A budu mít už nový mobil možná. Takže budu mít lepší osvětlení, všechno. Takže určitě dejte like, odběr a čau. Ještě vám ukážu tyhle, co jsem za ně rád. Já všechny mám. Kód určitě jste viděli. Kód říká se, že tady, že byli kód, tak já jsem šťastný za tyhle, ale chtělo by to ještě někdy takového, ale v lepším verzi. 60 HP. Svítí. Bleskovou energitku. Co jsem dostal teď za blesk. Ještě vám ukážu jednou ty Pokémony. Určitě se těšte. Takže tady máme nečtu. A já vám ukážu tohle Pokémona. Čekejte. A tohle. Určitě dejte like, odběr a čest!